Ke sledování pořadu vás zve výrobce slévárenské chemie pro automotiv a velký fanda motorsportu Hüttenes Albertus, sponzor pořadu. Podnik mistrovství zóny střední Evropy v automobilových závodech na okruzích se tento týden jede na moderní a rychlé trati v rakouském Štýrsku. Vítejte na Red Bull Ringu. Nejmodernější, nejluxusnější, položený v nádherné přírodě mezi dvěma horskými masivy Lavantalských Alp a Nízkých Taur, takový je současný závodní okruh Red Bull Ring. A jaká je jeho historie? Na konci 50. let minulého století se závodilo na letišti v Celtvegu, které se nachází jen co by kamenem dohodil od současného Red Bull Ringu. Hrbolaté letiště brzy nestačilo a závodění se v 60. letech přesunulo do současných míst na poměrně rychlý okruh pojmenovaný Österreichring. Na konci 80. let však byl okruh příliš rychlý a nebezpečný. Derek Warwick v roce 1986 před zatáčkou Boschkurve dosáhl rychlosti 344 km v hodině, což díky minimálním únikovým a bezpečnostním zónám předznamenalo konec Österreichringu. Na konci 90. let byla trať přestavěna, zmodernizována a přejmenována na A1 Ring. Na něm se však závodilo pouze 7 let a od roku 2003 začal okruh chátrat. V roce 2008 štýrskému okruhu hodil záchranné lano Dietrich Matešic a začala cesta do nynější podoby Red Bull Ringu. V současnosti tento okruh patří nejen mezi nejmodernější, ale také mezi nejvytěžovanější závodní tratě Evropy. DTM, Traky, MotoGP, Evropská série Le Mans a především královna motorsportu Formule 1, to je jen stručný výčet nejprestižnějších šampionátů, které na okruh každoročně zavítají. My se však v následujících minutách budeme věnovat tomu, co na Red Bull Ringu nabídlo druhé kolo středoevropského okruhového šampionátu FIA CES. Šampionát zóny střední Evropy na Red Bull Ringu již tradičně doplňuje privátní závodní série P9, takže závodní pole je opravdu nabité. Technické regule této série jsou značně volnější než pravidla ve FIA CES. Mohli jsme tedy vidět závodní speciály PRC Audi Turbo Romana Hoffmana, Ginetu G58 LMP3 se skoro 600-koňovým motorem Chevrolet LS3 Maxe Ashofa, nebo letitou, ovšem dokonale udržovanou okrasu všech závodních okruhů, vůz Pagani Zonda LMGTS 05 Antonína Herbeka. Proti těmto i dalším závodním speciálům se postavili vozy šampionátu FIA CES a vůbec se nestratili. Libor, ty jsi pro letošní sezónu zvolil jiný vůz, přesedal si z Porsche do Mercedesu AMG GT3, jak se zžíváš s novým vozem? No tak je před náma hromada práce, zžíváme se s tím, jak jen to jde, snažíme se v rámci možností testovat a děláme maximum pro to, aby jsme to auto dostali pod kontrolu v co nejkratším čase. Jak bys zhodnotil rozdíly mezi těmito dvěma vozy? Tak Porsche jako takový, to je moje srdeční záležitost, to Porsche je těžký auto na řízení a tím, jak ten motor je vzadu, tak to auto je hodně jako nedotáčivý, s tím autem je hodně pracovat za jízdy, v každý chvíli to je trošku jinak. Ten Mercedes je rozhodně koncepčně výrazně lepší, rychlejší. Hungaroring nedopadl asi úplně podle tvých představ, co se stalo? Tak na tom Hungaroringu jako takovým, tam jsme měli problémy s brzdama a trápilo nás to, že se nám nehřála přední osa. Všichni jsme udělali, co jsme mohli, nakonec to dopadlo, takže jsme z těch závodů museli odstoupit, protože ty škody po tom, co nám prasknul ten brzdový kotouč, už byly opravdu veliký a my jsme to nedokázali už poskládat zpátky, byť jsme se vzdát nechtěli, ale fakt to jako nešlo. No. Takže jsme si z toho odvezli ponaučení a doufám, že máme vybráno, že už se nám to nezopakuje. Jirko, ty jsi šéf týmu Mičánek Motorsport a přesto tě tady vidíme v závodním oblečení. Dnes budeš závodit? Ano, dnes je tomu tak. Naskytla se možnost jet vytrvalostní závod s Boňkem Formánkem, tak jsem to využil, protože Red Bull Ring mám rád a vždycky se na tuhle trať rád vracím, takže se těším na závod.
Takže jenom pro dnešek, neuvidíme tě třeba na Slovakia Ringu? Plán je zúčastnit se jenom Red Bull Ringu a dál se budu věnovat spíš těm manažerským věcem a zázemí týmu. Které závody váš tým pojede letos? Tak letos náš tým má prioritu a to v Lamborghini Super Trofeo Europe. To znamená, tam nasazujeme dvě vozidla a doplňkově jedeme Fiat 6 z střední Evropy s dvěma vozidly Lamborghini Super Trofeo a jedním vozidlem Renault Clio. Takže to je náš plán pro letošní rok. Mateusz, we haven't seen you for a while in the FIA Central European Zone Championship. You came in here, first qualification, first place. How did you achieve that? I'm really happy about it. So Martin is absent, so I replaced him in his car. And I tried my best to did really good job and show that only my racing is strong. And I really like this circuit as well, so the qualifying was quite good for us. Is this going to be just a one-off race weekend for you, or are we going to see you more often? So in sprint, yes, I think it is only once the competition, but in the endurance series I share the wheel with Marcin or Stanislav. It depends on which is a track. But anyway, I'm really happy about atmosphere. K rychlým autům samozřejmě patří krásné dívky a nechybí ani tady na Red Bull Ringu, a to díky Jiřímu Morštatovi z agentury Fashion Models. Jiří, jak se vám tady líbí? Tak je tady úžasná atmosféra, piloti předvádějí výborné výkony a sami skvělí lidi, takže jsme tady velmi spokojení. Jste tady poprvé? Jezdíme na spoustu závodů a doprovázíme piloty a doprovázíme závodní týmy, máme tady spoustu přátel a cítíme se tady jako doma. Výborná atmosféra zde na Red Bull Ringu, byli jsme v Maďarsku na Hungaroringu, takže skvělý. A kde ještě můžeme vidět vaše krásné dívky, nejen na závodech? Tak naše týmy doprovází samozřejmě závodní jezdce, ale na druhou stranu jsou to modelky, které jsou třeba jako budou ten tým na Czech Fashion Weeku. Jsou tady vítězky top modelov DIR a různých českých národních soutěží. A skutečně musím říct, že vznikla hezká symbioza mezi závodními stroji a modelkami. Děvčata, jste poprvé na závodech? Ano, poprvé. Jak se vám to líbí? Líbí se mi tady moc, dokonce nám svítí sluníčko dneska, takže super, úplně to užíváme s holkama. Kravál vám nevadí? Nevadí. Nevadí. Tak to je výborné, kdy přijedete příště? Snad brzy. Doufám, že přijedete do Brna, to bude největší závod sezóny v září. Tak Brno určitě nevynecháme. Super. Kvalifikaci na první sprint zajel třetí nejrychlejší čas celkově a první v hodnocení Fiat 6 Mateusz Lisowski. Ten vystřídal za volantem zeleného Audi R8 LMS polského Olymp Racingu Marcina Jedlinského. Další v pořadí Fiat 6 byl Samuel Sládečka s pohárovým Lamborghini Huracán, těsně následovaný Richardem Chladem z Audi R8 LMS, Petrem Lisou s normou M30 LMP3, Liborem Milotou v Mercedesu AMG GT3, Broňkem Formánkem s druhým Lambem Huracán, Danielem Skalickým, Stanislavem Jedlinským a dalšími. Sprintu nenechal Mateusz Lisowski nikoho na pochybách o svých závodních schopnostech. Vítěz prestižního seriálu Blank Pain suverénně zvítězil v klasifikaci Fiat 6 a v celkovém hodnocení ho pak pokořil jen Max Aschoff s Ginetou G58. Na třetím místě celkově a prvním v kategorii D5 přijel Petr Lisa s normou M30 LMP3. Souboj pohárových Huracánů tentokrát vyhrál Samuel Sládečka před Broňkem Formánkem. Mateusz, first place in GT3 from start to finish, was it as uneventful as it looked, or probably not, right?
Not that every event it is hard for us, but anyway we showed really good pace and really happy about it. And of course I'm really happy about the all embracing because we made really good job and we showed as well that we are a strong team. And I'm looking forward for tomorrow and for endurance race. We have to improve the start, but anyway it is, you know, small piece, but it's quite okay. Libore, gratuluju k třetímu místu v GT3-kách. Jsi spokojený s výsledkem? Děkuju za gratulaci. Určitě ano, máme radost a myslím si, že i pro mechaniky, pro mě velký uklidnění a máme splněno, jsme spokojení. Jsi říkal, že máš respekt před touto tratí. Proběhlo to snadno dneska? Tak snadno to neproběhlo, protože nám kapala voda a vzadu ten vršek té trati byl hodně mokrej, tak to bylo hodně takový na srdce, ale já si mám pocit, že proto jsem jezdím a bavilo mě to a bylo to fajn a povedlo se to. Ríšo, gratuluju ke druhému místu v GT3-kách. Tentokrát ses musel spokojit s druhým místem. Myslím, že najdeš tak, jako si našel recept na Jedlinskýho, že najdeš recept i na Lisovskýho. Tak Lisovský je trošku rychlejší než Marcin, je to tovární bývalý pilot, možná i nynější Audi, vyhrál celý Blank Pain, tady má úplně perfektní techniku, Red Bull Ring mu asi očividně i sedí, jako je velice rychlej, my se snažíme bojovat zase s tím, čím co máme, ztrácíme čas na trati, myslím si, že kdyby při nás stalo trochu štěstíčka, tak by mohlo zapršet a věci by se mohly změnit. Na vodě jsme hodně rychlí a budeme doufat prostě v trochu víc štěstí a ještě sehnat někde nějakou desetinu sem tam a popřípadě ho potom potrápit v druhém závodě. Takže myslíš, že jsi neudělal žádnou chybu? Tak mohli jsme jít určitě rychleji, cítím, že tady není Marcina, jede za něj Mateuš, tak já jsem je hodně hlavou, nechtěl jsem riskovat, chtěl jsem odvíct co nejvíc bodů, viděl jsem, že mám před sebou hodně místa i za sebou, takže jsem neriskoval a čistě jsem se dojel jenom pro druhé místo, protože jsem viděl, že na Mateuse asi momentálně nebude jedině, že by udělal nějakou chybu a vzal jsem tohle, tenhle ten závod jsem to vodil hlavou. Ríšo, ty jsi ostřílený jezdec tady na Red Bull Ringu, jsou tady některé úseky speciálně nebezpečné nebo složité? Složitý ani nebezpečný, jako nějak extra si nemyslím, celý ten okruh je dost specifický oproti ostatním tratím, který jezdíme. Je tady hodně rovinek, není to zase tak technický, nám jako naší Audi ty technické tratě svědčí o něco víc, nemáme zase takový výkon, takže bojujeme zase na maximum a snažíme se z toho vymáčknout co nejmenší ztrátu a budeme se těšit na další okruhy. Ostřílenými matadory Fiace s Brajnikem, Kolou, Maďarem i dalšími přijeli na Red Bull Ring soupeři to noví piloti z Itálie a ze Švýcarska a pořádně zamíchali kartami. Jediný, kdo se nenechal pokořit, byl Ital Paolo Brajnik, který si suverénně vyjel pole position. Vedle něj se v první řadě postavil Alessio Deleda z Itálie, třetí pozici na startu si vyjel švýcarský pilot Sandro Zeller, který hostování ve Fiace na Red Bull Ringu již pravidelně zařazuje do svého kalendáře. Po jeho boku startoval Andrea Colla a za nimi se seřadili Bottiroli ze Švýcarska, Dino Rassero z Itálie a Čech Tom Beckhäuser. Kola si hned v prvním kole zažil perné chvilky, když po kontaktu s Tomem Beckhäuserem dostal hodiny a zůstal stát v závodní stopě čelem k celému startovnímu poli. Poté, co se kolem něj prohnali všichni soupeři, začala jeho úžasná stíhací jízda, kterou zakončil na skvělém třetím místě v klasifikaci Formule 3 ve Fiace a devátém místě v celkovém hodnocení. Dnešní závod nedopadl úplně dobře, co se přihodilo? No, start proběhl
celkem v pořádku, dokonce jsem je získal pozici hned na startu. U první zatáčky jsem zase jednu pozici ztratil, takže nahoru do kopce vlastně po první zatáčce jsem zase ztratil docela rychlost. A pak vlastně zase při předjíždění do druhé zatáčky jsem trošku nepočítal s Andreou Kolou, který se ocitl v druhé zatáčce, kde jsem právě brzil trošku později. A já bych tu zatáčku zvládl, ale já jsem nečekal, že tam ještě je. Takže vlastně já když jsem myslel, že pojedu už do zatáčky, tak on tam ještě byl na vjezdu a bohužel jsme se střetli. Zítra tě ještě uvidíme? Ano, určitě. Auto už se opravuje a doufám, že zítra to proběhne líp. Už to proběhnout nemůže, takže odsaď už to jde jenom nahoru. A co říkáš na Red Bull Ring jako na trať? To tak mě moc baví. A proto mě i mrzí, že jsem tu nebyl schopný vyjet výsledek hned v prvním závodě, ale vlastně v šampionátě centrální evropské zóny stále vedu, takže doufám, že zítra si udržím to vedení. Andrea, congratulations to a first place in qualifying for the second race. Tell us what happened yesterday. You had a very bad luck in the first race. Yeah, lucky is a big word because we start in the fourth position and in the turn two a driver hit me in the back. So it was a really excellent drive for you, passing one car after another from last position to the ninth place overall. Congratulations. Good job. Thank you. First of all, congratulations for start-to-finish victory. Looked like a very easy race, but you were in some dangerous situation at the beginning of the race. Thank you. Actually, I was not. In a way that I passed, Zeller passed, and something happened behind me. So then when I came back with some advantage to the straight, the main straight, they told me on the radio there was a safety car, and I thought it was a safety car at the very end, so I follow actually the the truck who picked up the car. You know, I'm retarded, so I follow this guy. And then they said, no, there is another safety car, so I came back and I go to the safety car. That's my life. Because we thought that you might have almost hit the car. Wasn't that so dangerous? No. I didn't hit anybody. I was just like, I didn't know what happened. And I didn't saw at the immediately the safety car panels, so to me there were only yellow flag. I had no idea what's going on, but something happened in the back. I think one car was over the other, and I don't know, something happened. Did Zeller jump start the start? No, there is some. This car is new for me, and we did something, and the tire got glued to the asphalt. I was not expecting that, so my engine died. Not really, like went off, but died in terms of power. So I lost the position. Then I got it on the straight up behind Zeller, you know, behind. There are some questions about Zeller, you know, being under investigation for jump starting. Look, I know my mistake. So whoever came in front of me, he had the right to be because again I'm retarded. I started. I even don't know how I won this race. But then I was not really happy of the race on myself. I was expecting 1 second faster. And but anyway, we won, so thanks God, no crash. Bartek, congratulations. You finished second, but you are first. Do you know what happened to the guy who finished in front of you? I don't know. I received that information from the stewards after the race. I think it up after the race if I'm second, but it was really, really hard race. Tell us about it. After the start, I'm overtake, I think, 11 or 12 car because I was in the top 10. After the safety car, because was the crash, I lost a lot of players because we drive also with the Formula 3. But I'm really happy from this race because in the Hungaroring I got a lot of problems with the car and we cannot start. So we got double 0 points. Now we can earn something and try to fight again with the championship. Your first appearance in the championship and your first time on Red Bull Ring, and you got the first place in Formula 3. How did you enjoy the race? Thank you very much. It was a really nice race. I love this track. It's the first time here, but it's really, really fantastic track. The race was
was pretty good. I made some mistake in the start, but it was still good. Do you plan attending other races of the Central European Zone Championship? Yeah, probably. We still have to see because I'm doing two championships, the FIA3 and the Formula Renault. And we have to, but I'm planning to do all the races I can of this championship. Kvalifikaci na hodinovku dominoval Max Aschoff s Ginettou G58, startující ovšem v seriálu P9. Druhým místem celkově a prvním v klasifikaci FIACE s nikoho nepřekvapil Mateusz Lisowski z Audi R8 GT3 Olymp Racingu. Na třetí místo se vyšvihlo kapové Lamborghini Huracán ze stáje rodiny Mičánků díky zkušenému Josefu Zárubovi, který se však letos soustředí na tovární pohár Lamborghini Super Trofeo. V hodinovce doplnil Zárubu týmový kolega Dvořáček. Za nimi se umístilo další Lambo pilotované bratry Sládečkovými, Audi Richarda Chlada, Mercedes Libora Miloty a další Lambo s Jiřím Mičánkem a Broňkem Formánkem. Závod byl dramatický od startu až do cíle. Žluté fáze, restarty, předjíždění kolo na kolo a nakonec i penalizace pro v kvalifikaci nejrychlejšího Lisowského za nerespektování limitů tratě. Lisowski nejprve dostal penalizaci průjezd boxy, ale jelikož jej v průběhu závodu neabsolvoval, dostal nakonec penalizaci 30 sekund, která ho odsunula na třetí pozici celkově a druhou v GT3. První místo v Endurance si nakonec vybojoval Filip Sládečka, který kvůli nevolnosti svého bratra Samuela odjel celý závod sám. Druhý celkově a první v GT3 přijel Richard Chlad, následovaný Lisowským, Milotou a dalším kapovým Lambem s Jiřím Mičánkem a Broňkem Formánkem za volantem. Závod Endurance, třída GTC, první místo Filip, druhé místo Jirka s Broňou a třetí místo Libor s Pepou. Pánové, jeli jste skvěle, samozřejmě gratulujeme, ale v dnešním závodě nám trošku chybělo více osobního kontaktu, kdy nám předvedete trošku soupeření tělo na tělo. Filipe. No tak rozdíly v podstatě mezi jasami jsou velké, některý prostě například s Jožkom jsme minulý rok závodili, takže tam je to troška vyrovnanější, tu jsou nějaký taky už veteráni závodníci, takže tým to jde pomalšie, ale já verím tomu, že do konca sezóny se do toho dostane a budeme závodit spolu, alebo teda proti sebe, no a uvidíme ten kontakt na trati. Takže pánové, k tomu musíte taky něco říct, Broňo. Tak bychom hlavně šetřili techniku, že jo, protože odjíždíme do Mislána, tak jsme to nechtěli přepálit. Je to tak, Jirko? Tak do Mislána odjíždíme, ale samozřejmě rozjížděl to Broňa Formánek a už jsem to jenom dotahoval tu ztrátu a víc prostě nešlo. Jsem rád, že mě nedojel Pepa Záruba, to asi jo, a jinak jsem spokojený. A pánové, co vy na to? Tak já si myslím, že kolegy zachránil safety car, protože my jsme byli v podstatě lepší a rychlejší, ale safety car vlastně zhatil stříbrnou pozici.
že Josefe. Přesně tak, možná i zlatou pozici, protože Filip už byl unavený na konci závodu, si myslím. Takže já myslím, že jste si to tak trošku vyjasnili. Ale Filipe, ty jsi měl jít s bráchou, co se stalo, že jsi jel sám? Bylo mu zlé v podstatě po šprintovém závodě, lebo on mal okolo druhé, myslím, že šprintový závod a necítil se dobře, takže jsem to zobral za něho a odjezdil jsem to celé. Měl jsi nějakou pernou chvilku během závodu? Pernou chvilku, tak naháňal jsem se s Ríšom Fladom, který sice nie je v mojej kategorii, ale celý čas jsem ho mal na zadnom krídle, takže v podstatě jsem se celkom zapotil, jako můžete vidět. Ale jakoby nějaká krízovka nebo něco, jsme profesionáli, takže až do konce jsme tlačili a bylo to v pohodě. Petře, gratuluji k třetímu místu ve třídě do 3,5 litru v Endurance. Jak se ti dařilo bojovat se svým bavorákem z vozy TCR? Za prvé jsem to vůbec nečekal, takže děkuji za gratulaci, to je vydřená hodina dneska. Bylo to takové zmatečné, trošku dvakrát safety car, takové, měnilo se to co 5 minut. Jak se mi daří bojovat s TCR? Hrozně špatně, je to těžké, je to na mě teď vidět, ne? Asi, že opravdu tu hodinu jsem tam trpěl a bojoval o 106, protože naše auto je o něco technicky slabší než ty TCR vozy, ale povedlo se to. Ale očividně jsi zajel výborně. Kde tě ještě uvidíme, na kterých závodech? No, Hungaroring jsem vynechal, teď jsem na Red Bull Ringu, za 3 týdny jedu do Poznaně, Grobník zkusíme taky, takže na všech závodech do konce sezóny. A Red Bull Ring jako trati vyhovuje? Ano, kdykoliv tu přijedu, tak vždycky jsem buď první, druhý nebo třetí, tak asi jo. Přestože se celý víkend nad Red Bull Ringem honily mraky, déšť nakonec skropil jen piloty formulových vozů v nedělním závodě. Ani voda na trati nepřikazila dominanci Paola Brajníka na letošním Red Bull Ringu. Rozdílem 449 tisícin sekundy si vyjel pole position. Vedle něj se postavil János Maďar s formulí Master Tatus Honda. Andrea Kola si spravil chuť z nepovedeného prvního závodu celkovým třetím místem a prvním ve Formuli 3. Kromě Brajníka, který nedal nikomu šanci, však bylo v závodě vše jinak. Tom Beckhäuser, který v sobotu kvůli havárii nedokončil závod, se nádhernou jízdou mezi gejzíry vody prodral z 6. místa na 2. Stejně tak se na vodě dařilo i nováčkovi ve Fiace s Alessio Deledovi z Itálie. Ten se ze 7. místa propracoval na 3. Naopak voda moc nesedla Kolovi, který se propadl na 6. místo, a János Maďar dokonce z 2. na 10. Nedělní sprint byl poznamenán bohužel 2 haváriemi hned v začátku závodu. Po technické závadě ztratil kontrolu nad svým vozem Richard Chlad a v poslední zatáčce před cílem se jeho zlatočerná Audi R8 tvrdě střetla se svodidly. Z dráhy letěl i Broněk Formánek, pro kterého však výlet nedopadl tak dramaticky. Téměř polovina závodu se díky odklízení havarovaných vozů jela za safety kárem.
Po restartu závodu se nejlépe vedlo Mateuši Lisovskému a Petru Lisovi, kteří dovezli své stroje na prvních místech ve třídách D4 a D5. Za nimi projel cílem Samuel Sládečka, který zároveň vyhrál pohárovou třídu GTC. Libor Milota a Daniel Skalický doplnili Lisovského na stupních vítězů v D4 GT3. Dane, gratulujeme po nedělním sprintu ke třetímu místu v GT3. Jak hodnotíš svoji účast na letošním Red Bull Ringu? Tak čekal jsem teda trošku víc, se přiznám, protože tuhle trať, byť jsem nikdy jako moc neměl rád, tak mi to na ní šlo. Staršími vozy jsem tady byl velice rychlý a vyhrával jsem a tady je to teda velice obtížnější, je to o mnoho vyrovnanější a ty GT3 vyžadou větší pečlivost a řízení. Takže ještě se s tím peru, je to můj druhý víkend teprve, takže to auto poznávám a takže jsem tady dal vlastně všecko, co se dalo, abych vůbec to auto poznal a vlastně jsem na ty limity přišel až v tomhle posledním závodě. Takže jako snad pozitivně a dopoznaně jako peru natěšenej. Ono takhle, těm Audi nám tady ten okruh moc nevyhovuje, protože jsou blbě vybalancovaný pro ten okruh. Takže se víc věřím na tu poznání, kde to je víc zatáčkovitý a tam by měly mít větší šanci naše Audiny. Předpovědi hrozily deštěm. Kdyby pršelo, myslíš, že by se ti jelo dobře na mokré trati? Jo, právě ta Audina zase jako na vodu výborná, takže oba jsme si s kolegou Ryšou Chladem přáli, aby ta voda byla, protože bychom na ty soupeře víc měli, protože ta Audina má lepší aero, lepší grip v zatáčkovitější trati anebo na vodě a tady bohužel teda jako bychom ztráceli s těmi autama, ta trať tady moc nevyhovuje, ale i tak dobrý. Libore, gratuluju k druhému místu v GT3. Samozřejmě skvělá jízda, ale chci se tě zeptat na incident v prvním kole. Ty jsi byl blízko toho. Tak za gratulaci moc děkujeme, máme velkou radost, díky. Ten incident, no tak byly tam dva incidenty. Jedna, když jsme přijížděli nahoru do dvojky, tak se tam Broňa Formánek s Lambem od Míčánku roztočil. Za mě to bylo jakože hodně naplinovaný a on se dostal mimo dráhu. Nakonec jsem ho viděl ještě v trávě, ale my jsme se hnali dopředu, tak jsem to nesledoval. Nicméně pak další kolo jsem viděl, že tam stojí. No a já jsem potom jel za Ríšou a před ním byl Samuel Sládečka. A na nájezdu na cílovou rovinu se Ríša z plný rychlosti se otočil a šel hned do zdi, jako nic hezkýho. Nicméně on jel safety car a já jsem pokračoval dál za Sládečkovým Hurakánem. Zahřívali jsme gumy, ale jsme poměrně dlouho za tím safety carem a Tak jsem hledal nějaký bějící splitter na tom autě a nenašel jsem ho tam. Měl jsem pocit, že to mají chlapi celý a tak si vlastně myslím, že se možná ani nedotkli, já se nejsem jistý. Kruhový šampionát FIACE tady na Red Bull Ringu končí a my se uvidíme opět v druhé polovině letních prázdnin na slovenském Slovakia Ringu. Ke sledování pořadu vás pozval výrobce slévárenské chemie pro automotiv a velký fanda motorsportu Hüttenes Albertus. Sponzor pořadu.